Čus lidi, vítá vás zpátky u dalšího dílu Stormented Souls. Dneska se vydáváme do skladiště, protože máme na výběr ze tří místností, do kterých se můžeme podívat. S tím, že jedna je nahoře v patře, kde je naprostá tma, další je tady přímo za mnou, naprostá tma tam je taky. A pak tady máme to skladiště. Jo, byl jsem se lekl, kde sakra jsem. A další je to skladiště, které je... Tady jsem vajdově ještě nebyl, tak se tu chci podívat. Oh shit. A další je potom... Tady jsem vůbec nebyl. Další je pak teda to skladiště, kde... mě to pak asi bude potřeba dát do výtahu. Dobre, to zatím nebudeme řešit. A to skladiště je tady, hnedko. Tady jsme to minule pročistili od tady těch chujů. Máme save přímo teďko na konci minulého dílu, což je dobře, protože jinak jako bych se docela bál tam jít, ale teďko s tím vlastně se můžeme aspoň podívat, co tady je, a když tak to resetovat a podle toho se trochu zachovat, což je super. Dělám něco tabem, nedělám, můžu si, já mě furt štve. Jak musím ovládat tuhle hru, ale tady není moc možností na přepnutí jakože toho. Spíš žádné. Takže to nepřenastavím, bohužel. Doufám, že něco takového přidají v budoucí verzi, protože mě dost štve, že nemůžu si přehodit na tab inventář, bo mě to strašně znovu rozňuje, já nejsem zvyklý mačkat space. OK, understandable. Takže když si jdu ze schodu, tak se musím... Tak se musím podívat směrem doleva a tam by měl on být. Já jsem stejně potřeboval vědět, kde ho mám najít, takže jsem potřeboval podle toho jít. Každopádně. Tohle bude zajímavé. Chtěl bych ho zkusit dát bez hitu, to by bylo úplně nejlepší, kdybych nedostal hit. Já vždycky, jak začnu hrát tuhle hru, tak si musím nejdřív zase pochopit znova, jak se to vlastně ovládá, takže vždycky trochu zdrženíčko, než mi dojde, jak to vlastně mám hrát. Tak jo. Si jedem dolů a rychle musíme zaměřit hned doleva. O! Dodge! Oh, dobře, já ty kokos, to byl první úspěšný dodge, co jsem udělal. Yeah, still like that, bitch. Nice. Kolik mi to dalo? Jeden hřebík. Insert this to write new keyword. Well, shit. Disky žádné nemáme. Tady je tmak v prdeli. No. Zapalovač. Nitric acid. Byl to nitric acid, corrode metal. Takže to můžeme použít na nějaké mříže možná. Nic jiného není, já si prdel. Jsme ve skladišti, proč tu není něco, co bývá ve skladišti, já nevím, třeba kulomet, ten bývá ve, ty bývají ve skladišti většinou. Taková běžná věc. Unlocked? Unlocked, sorry, ježišmarja, to je čeština. Kde sakra jsem? Napsalo to kam, počkej, kam jsem vstoupil, napsalo to? Chapel. V jaké části Chapel jsme?
té temné části, do které jsem nechtěl chodit určitě. No dobře, počkat, takže tady jako nic jenom není. Tady s tím nic dělat nemůžem. Jo, s tím nic neprovedem. Tohle tež k ničemu nám. No, bez disku neprovedem nic, takže... Takže tady jsme skončili hodně rychle. Dobré, no. Takže kam půjdeme teď? Asi tady. Spojíme na mapu, jde to tady vidět. Chapel, to je tady. My jsme teďko šli do studia, warehouse. A to je tady. Když vyjdeme. Takže teďko jakoby... To je tady ta chodba. Aha, to je tahle chodba. Počkej, tak to možná... Jestli tam něco slyším, tak možná to je zamčený za nějakýma dveřma a není to tady. Iron door knocker shaped like hand holding ball. Ne, počkej, já jsem myslel, že to je door handle. Ale to není door handle. Já jsem, pak mi došlo, že vlastně door handle stejně nepotřebujeme, to bylo úplně na začátku. Slyším tady nějakou novou věc. No, sem zatím nejdu. Dobré, zrychlíme trošku. Tohle by mělo jít otevřit. A teď můžeme jít tady doprava. Což typu, že ta věc, co tady slyším, bude asi zde. Closet. Ne, počkat, tady je closet. Očigat. Ach, baterie. Nice. Hřebíky? Kolik? Jeden! Are you freaking kidding me? Více světla by se fakt číklo. Dobrá no. Takže... Closet prolezli, warehouse máme, kitchen hotová, studio taky. Tady je ten výtah. A tady dozadu se dostaneme, můžeme dostat maximum tak přes service room, ale tam nemůžeme teďko jít. A do archivu jsme se ani neskoušeli dostat, protože tam potřebujeme ten klíč stejně, takže to je úplně o ničem. No tak asi budeme muset jít do jedné z těch temných místností, no. Můžeme ještě testnout výtah. Jo, takže z tohohle patra jít nemůžem. To se dá očekat. Že to tady nepůjde. Tak jdeme zpátky. Tak jdeme se sem. Ok. Zase další tohle. Potřebujeme ten klíč najít. Ten budeme, no spíš najít, ho budeme asi muset poskládat, bych řekl spíše. Mainhole načítá vždycky strašně dlouho. Zatím rychle, no zatím ne, a napiju se rychle. Jsem si ani nevšiml, že tu hraje muzika, to je jako safe room, jo, tato místnost se počítá. Bych řekl tím pádem možná i. Musím se podívat kam teď, teda. Můžeme jít nahoru. Tady potom, tady je ještě tato chodba. Což vede vlastně... Ono z toho studia tam jde jít taky. Ale nevím, jestli se mi tam chce jít. A pak vlastně další, kterou nemáme otevřenou, kterou se nepodíváme. Která vlastně je tady nahoře. Na týhle, tady vlastně, jak je tohle patro, kde jsme začínali, tak to je nad tím. Ano, víte co?
Jdem zpátky. A půjdeme tam, půjdeme přes to studio se podívat. Protože to je všechno na téhle straně, mám to po ruce, tam nahoru se zatím dívat nebudem. Tady máme mapu, tak aspoň víme plus minus kam máme jít potom. Takže to bude asi lepší. Ale bude to horší, protože vím, že tady je enemák. I když tam dole, tam nahoře je tež enemák, ne dole, nahoře. Takže jdeme kamkoliv, stejně se bude muset dát pozor. A teda... jdeme tudma, takže můžeme jít buď vlevo nebo vpravo. Když půjdeme vlevo, tak teoreticky můžeme unlocknout tohleto a můžeme jít do public restroom. Potom to jde jít ještě dolů, kde typu, že odemkneme, jsme do sklepa, tak to je tady ta část. Takže tady můžeme do boiling roomu, a nebo můžeme, určitě musí se dát dostat sem už. Dole, když půjdeme. Mě štvala, že tam je tma všude. To mě strašně deptá. Zkusíme vyběhnout ven a jít doleva směrem tady, protože já vím, že slyším zvuky někde z pravé strany, teda aspoň myslím. Takže zkusíme jít do shower roomu. Tady je tež úplná tma, takže se tu tež nedá dobře orientovat. Jo, ale slyšíte ho, že je tamhle, na té druhé straně, takže tady by měl být shower room. Do prdele, kámo. Shadow room je zamčený a tady na konci chodby bude laundry. What the fuck are you? Ne. Dobře, no. Tak na to kašlu. Tady ma to nejde. Zbytečně jsem se hitnul. Protože tam tež nejde jít. Kolem tam toho typka neprojdem, dokud tam nebude světlo, anebo nebude mít, já nevím, plamenomet. Tak jdem nahoru. To je... tolik bloudění tady. Když víte, kam máte jít, tak je to v klidu, typu, a i ty animaci dost lehce oběhnout. Ale já strašně rád dávám v téhle hrát na čas a jako většinou se to moc nevyplácí, no. A jako když tady jdete poprvé, tak co chcete čekat, že? Jako u těch novějších her už si trochu víc věřím, tam jsem ochotný trochu riskovat, ale tady v těchto těch starších mi to nedělá, mi to dělá mnohem větší problém. Meeting room je ještě v pohodě, mám pocit. Jo, a tady v meeting roomu, tady je ta místnost vzadu, někde mám pocit. Jo, a tady už to začíná, už je to horší. A já absolutně nám tu chaka můžu jít tady. Takže prostě... poběžím asi. Tyhle věci jsou pastí, mám pocit. Okay. Fuj. Můžem tohle týpka nějak počkat. Můžem. Já jsem potřeboval jiný úhel. Furt cuká. Přesně se cukat. Tak jo, prosím, víc jak jeden hřebík. Oooo, 12 hřebíků. Pogchamp. Sewing room. Možná jsem tu neměl chodit bez zbraně v ruce. Save house. Další dokumenty. To jsou další diáře. V diářích většinou nebývají nic důležitého. Pokud to není diář, tak je to většinou něco důležitého. Nějaká hadanka pravděpodobně to bývá.
OK. Máme tu rekord, to je super, to budeme potřebovat, protože musíme uložit nějak díl dneska. Stetoskop. Na to, aby jsme mohli poslouchat srdíčko bíjící, OK. Já vím, na co to použijem. Abstrakt art. Když se vlastně, počkej, můžeme se podívat, on mi ten dokument možná máme. Který to byl? Tohle ne, ale jak se vlastně, jo, my to nemáme jako dokument, ale jestli si vybavíte, jak jsme vlastně dolem byli v té místnosti, v tom save roomu, v tom studiu, tak tam vlastně byl ten obrázek, ten X-ray, té postavy se s tím, že tam vlastně vypadalo to, že má srdce, což znamená, že nějaká socha má srdce v sobě a typu, že tím se můžeme vlastně poslechnout to srdce. A tady bylo 7 hřebíků, super. To vypadá, že to je všechno tady. Tady nic není už. Nic, dobré, jdeme zpátky. Vypadá to, že tu ten typek umře. Asi, když ho umlátíme, ale nebo možná omráčíme, on možná nejde zabít. It's locked from the other side. Ok, nemáme mapu, takže nevíme kudy co tady. Ale tady vím jistě, že tady bude muset běžet. Tady si nemůžu nic poslechnout. Proč líbáš to dítě? To je trochu úchylný. Musíme běžet, protože jinak nás to sekne. Aha, ono je vás tu víc. Ok, cool, cool, můžeme se podívat, co teď. No disk, další disk. Samozřejmě, na to budeme potřebovat ten disk. To vypadá jako morfium. Luxusní. Omrkneme to, co tu teda máme. Takže, my jsme vešli meeting roomem. Do sewing room, kde máme safe. Teď jsme v koridoru. Tady je teďko office, do kterého, tam je ten office, do kterého nemůžeme. My teďko stojíme, jak vidíte, to červenou postavu, takže můžeme jít dolů do library, tam potřebujeme jít taky. A tím si vlastně můžeme dostat i na druhou stranu. A nebo můžeme jít do penthouse, anebo children roomu ještě. OK. Mě by fakt zajímalo, kdo vás tu přibíjí ke stěně. Nebo spíš přišpendlil. Tu ti typci jsou lehcí na zabití, ale musím fakt mít světlo. Jinak neudělám nic proti ním. To samé ten dole, co byl v té místnosti. A prostě oni jsou lehcí, ale prostě nezabiju je bez toho. Hele, čumte na to! A tady máme tu handle přesně, co jsme sehnali tam v té místnosti dole. Libovka. Můžeme se podívat, co jsou tyhle za dveře. Teď jsme tady. Takže my jsme byli tady, teď jsme šli... Tohle je bedroom? A nebo library. To bude library tohleto, teďko kam jdeme. A do library teď potřebujeme stejně jít, takže proč sakra ne. Tak, klepni. Počkat, my si to můžeme přečíst. Only those who knows the beating heart of John Gibson's creation may enter. Ok, musíme vědět. Musíme si poslechnout nějakou tu sochu. Nějakou sochu si musíme poslechnout. Tady to nejde asi, co? Ne. Tam by byla nějaká prompt, že to můžeme použít. Dobře, musíme najít sochu, kterou si můžeme poslechnout, bo nějaká ta socha má to srdce v sobě. A já si nevybavuju, která to byla. Ono to bylo dole v tom X-ray room, jenže já nevím, podle toho se nedá poznat, která to je ta socha. Tady to by nemůže. Protože tady jsou dvě za prvé a za druhé to se nedá poslouchat. Teď nevím, dalo se jít sem?
Tady nemáme, myslím, tež nic, že? Tohle, jo, my máme jenom vest, první patro. A tady se tež, myslím, dá jít. Ne, nedá, okej, okay, tak nic. Ne, my to budeme muset obejít, aby se tam mohli. Jo, tahle socha, není to ona? Je to ona, že? Pane bože, já si to musím nějak zapamatovat. Tak počkat, zkusíme to. Jednou, dvakrát, třikrát. Počkat, ještě jednou, počkat. To bylo jednou, třikrát a potom dvakrát po jednom ještě. Jo, ok, tak jo, I got this shit. Jdem to udělat. Jednou, pak třikrát a pak jednou. A to by mělo být ono. Je cool, že v každém save roomu je jeden ten, většinou u save roomu jsou ty pásky. Protože jako jinak bych nemohl kládat skoro vůbec a to bylo pěkně depresivní, vzhledem k tomu, že to je jedna obtížnost. Raz. Jo. Teď jsem to trefil dobře. Library, baby. Možná cutscena? Maybe. These girls are the same twins as those in the photo. The ones that will awaken the devil are ready for their operation. It seems like the girls are being prepared for some kind of surgical procedure. If I don't find them soon, something terrible might happen. To bude staré už. The plaque says Anna and Emma. Nahoře někdo je. Okej. Počkej. Baterie. Tak jo, takže tady se asi nemusíme bát něčeho, co by po nás šlo. Každopádně tohle by mělo vést do... tohle by mělo vést do... Ne, tohle je do hallway. Já vím, že jsem tu místnost jinak neprošel pořádně, já jsem... Ale víte co, tam radši nepůjdu. Nejdřív to prolezem tady. Ta věc z vrchu ke mně nemůže, bych typoval. Zatím aspoň určitě. Takže musíme zjistit něco. Tady, co se tu děje. Tak trošku aspoň. Tamhle vidím knížku otevřenou, to vypadá, že by možná mohlo jít zvednout. Když nevím. Ne, nejde. These girls are the ones that will... It seems like the... If I don't find... The plaque says... Okay. Hele, co tu máme? Tragedy News. Z roku 1980. Včerejší odpoledne se stalo něco strašného. Ve Wildbergově menšinu. Nebo spíš nemocnici. Že prý dvě ty dcery od Williama Werberga se ztratily. Anna a Emma. Snažili se vyslechnout Marie. Morziet, ale... Ta jejich vlastně matka.
A ta se... Ta je... Počkat, cože ona je v koma jako byla? Takže prostě hledají ty dvě holky s tím, že ta matka je v koma. OK, to je, to chceš. What the fuck? Máme pásku další. Gucci, to jsem chtěl. Jinak jo, vidím to morfium tam nalevo, to si hned vemem. Já jsem viděl taky střely ještě. Ta věc nahoře mě dost děsí. Kolik máme obajdově těch nábojů? Kolik jsme našli? 36 máme, ok. Jo, zkusíme to tudma, potřebujeme projít tou halou. Já jsem... Kokot. Tak to jsem posral. Ty vole, no to bylo špatný. Boha jeho... Jsem chtěl couvnout a místo toho, já jsem šel... Kokos, jak to, že jsem necouvnul? Jsem místo toho, abych držel, místo toho, abych se prostě otočil, tak jsem držel to, tyjo. Jsem držel Včko určitě, jak největší cripple. Úplně jasné. Do prdele. Zbytečně, úplně, mě hitnul dvakrát, úplně zbytečně. Dobře. Další dveře na zámek. Divný. Tady je ten... Co to sakra? Ah, we meet again. Father, what are you doing here? Don't you see, child? I am eating some soup. God feeds my spirit, but I have to take care of my body. Oh my, what is this doing in my soup? Get rid of this thing, would you? I found some information about the twins. I think someone means to perform surgery on them. I see. There is an operating room on the west wing. Who would do such a thing? I don't know, but I'm going to find out. Okay, nevím, co dělá v polívce šroub, ale ten mi nepomůže moc. Nevybavuju si, že bych něčemu potřeboval šroub. Zatím aspoň. Vypadá to, že tady mi nic nepomůže. Vidím akorát knihu další. Což nic mi na tež moc nepomůže. Jinak nevím, jestli se mi to zdá, ale přijde mi, že každé hodiny v tomhle baráku nemají ručičky. Teď už tady v té dining hall to bylo už druhé hodiny, co jsem viděl bez ručiček, tak nevím, jestli se mi ten zdá. A nebo tady to je nějaký divný prostě, já nevím. Kolik jsem toho do něho vystřílel? 10 shotů. Oni většinou takeují tak 10, no, shotů, jakože musím si dát pozor. Jo, tady je ta rozbitá podlaha, kvůli tomu jsem tu nemohl jít. Žirpaně, tady máme další hřebíky. Což nás posouvá na 36, o dalších 10 navíc, ta luxusní. Kámo, ty máš mocný penis. Tak, tady si můžeme otevřít cestu. A teď se konečně dostáváme sem. Což jsou jediné dveře, které nás dostanou nahoru do tohle části vrchní. Please take your turn. Recepce. Maintain screw lock, ok, to nám pomůže. West wing second lock fuse has blown again. Okay. I've run out of space. These things are giving me headache. All it needs to be is pass electricity through. I'm sh- that's something deconductive. Ah!
OK, tak to je jasný. Asi už vím, na co máme ten hřebík. Šroub. Ale nevím, kde jsou ty. Nevím, kde jsou fuzy. Protože ten šroub by měl být konduktiv, že jo? Protože steel jako je kov, takže to táhne elektřinu. A našli jsme kolik? Dalších 10 střel, to je super. Tak jo, tohle by mělo fungovat. Pokud je ten šroub tak velký, jak si myslím. Přes. Tohle měl ten týpek v polívce. A to jako, ty vole, si můžeš si jenom dát deep throw, ty vole, kam. Jak velký, jak si mohl tohle si jen tak říct, že je v polívce? To jako, jak si mohl jen tak říct, že tohle leží v tvojí polívce a nevšimnout si toho? Si víš co? West Wing Corridor. Trochu se mi chvěje ruka z toho. Nice. Tady to je hodně. Já věřím, že tady to dneska zapíchnem. Že se omrknem, co tady všecko, tenhle úhel. Omrknem se, co tu všecko můžeme udělat. Tady potřebujeme zase tenhle ten klíč. Tamhle čvachnula krev. Tady tohle je... P-office, to je co jako? Post-office, no? Tady potřebujeme zase elektřinu. Což už to vidím tady, že to je. Ale na to my budeme potřebovat zase ten šroub možná, že? Ale my ten šroub nedostaneme, pokud neotevřeme tu druhou stranu. Tady je ten operating room. Mrkneme se ještě rychlosti, co je tady ta místnost. Teď jsme vešli... Tady... Tu je ten výtah. Tady je safe room a tady je room, který musíme otevřít. Nice, takže to přesně je, kam potřebujeme mít. Room E2E, to by mělo být safe room. Jo, luxus. Další páska, boží, luxusní. Zase počítač, co není funkční. Save. Lékárnička, first aid, nice. To jsou na major injuries, takže to nás healuje na max, když budeme v danger, to je dobře. Akorát... Maintain screw lock. Dr. Colin, how many times have been... It didn't work. When I checked and I realized that someone had left objects blocking the elevator doors. Stopping them from closing completely. The buttons to call the elevator from the basement and first one unworking. The elevator can only be called from the second floor. Ok, takže musíme z druhého patra zavolat jenom. Můžeme. To je v prdeli. A není nemělo tady náhodou být vstup do téhle místnosti, do té dressing room? Neměl. On je tady za tímhle, on je směrem k tomu operating roomu. Ha. Dobře, to je jedno, to teď nebudeme řešit. Co pořešíme? Přebijeme si zbraň. A tady to dneska ukončíme. Huh, docela progres dneska velký jsme udělali. Dokonce resource se to počítá, ten first A, místo jako itemu. A ne vlastně, teď... Je morfíne resource, já jsem idiot. Mám 4 recording tapy. Že si můžeme dovolit uložit víckrát, to je dobře. Ale samozřejmě budeme pokračovat s tím, že na konci každého dílu uložíme jednou. Víckrát to nebude potřeba. Tak. Vidím to tak, že máme jenom 3 sloty, takže budeme prostě přepisovat postupně. Jak to dělám vždycky, když hraju tyhle hry. What is going on here? This place is infested with nightmarish creatures. I need to be strong. I can't quit now. Ani nemůžeš. I've discovered that a surgical procedure is to be performed on 2 twin girls. I hope I can get to the operating room in time. There's something dark going on. Something grim. Cool. Tak jo. Děkujem za sledování, dámy a pánové.
určitě, pokud se mi líbilo, jako vždycky hoďte koment, like nebo odběr. A příště, teda, nevím kam přesně půjdeme, ale uvidíme, hej, ještě může mít někam na 100%. Ale nevím kam, teď tak nad tím uvažu. Může mít tam dolů, zpátky ještě. Do bedroomu myslím nemůžem. Vůbec nemám tucha. Uvidím, teď to nebudu řešit. Tak jo, u dalšího dílu zatím čus.